Krásný úterní podvečer, milí posluchači Svobodného rádia. Všechny vás moc zdravím a vítám v novém vysílacím čase. Doufám, že vám tento čas bude vyhovovat a že i vy si uděláte čas si v klidu vychutnat hodinku se mnou a s děním ze světa kolem nás. Takže se pohodlně usaďte s šálkem či sklenkou dobrého pití, vyhoďte kopítka nahoru a jdeme na to. Od mikrofonu Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke. Neslyšeli jsme se přes týden a já, když jsem vybírala dnešní téma, říkala jsem si, zdali je ještě něco pozitivního v dnešní době, co bych vám mohla říct. Víte, když se zamyslíme nad tím, jestli je lepší mít vše sluncem zalité a pak být nemile překvapen, nebo vidět vše tak, jak má nám život přináší, a být připraven. Já myslím, že důležité je stát čelem k pravdě. Začneme u velmi aktuálního a pro mnoho lidí bolestivého tématu. Tím tématem jsou povodně, které zasáhly nejenom Česko, ale také naše sousedy na Slovensku. Povodně během posledních dní způsobily ohromné škody, a to v mnoha regionech střední a východní Evropy. Bohužel ani Česká republika se tomuto živlu nevyhla. Nejhorší situace je hlášená v oblasti jižních Čech, Moravy a také Ostravska, kde prudké deště zvedly hladiny řek a vyvolaly bleskové povodně. Mnoho lidí tak muselo být evakuováno, protože voda začala zaplavovat jejich domy a silnice. No a na Slovensku je to vlastně podobné. A to hlavně v horských oblastech, kde voda zaplavila vesnice a odřízla místní obyvatele od světa. Je důležité si připomenout, že záplavy nejsou jen otázkou majetkových škod, ale představují také přímé ohrožení života. Například v Česku už se nahlásilo několik pohřešovaných osob. Na Slovensku byla situace natolik vážná, že premiér musel vyhlásit stav nouze, a to v některých regionech. A co vlastně je příčinou těchto povodní? Podle meteorologů je za to zodpovědná kombinace místních bouří a dlouhotrvajících srážek. Mluví se i o tom, že změny klimatu přispívají k extrémnímu počasí, což zvyšuje riziko podobných katastrof i v budoucnu. Ale objevují se také spekulace, které mluví o možnosti řízeného počasí prostřednictvím programu HARP. Někteří lidé naznačují, že určitá data zachycená na meteoradarech by mohla odpovídat manipulacím s počasím. HARP je dlouhodobým předmětem konspiračních teorií, které tvrdí, že tento projekt je schopen ovlivňovat počasí nebo dokonce vyvolávat přírodní katastrofy. Ačkoliv jde o konspirační teorii, zájem veřejnosti o možné skryté technologie nadále přetrvává. A to zejména ve chvílích, kdy se stávají svědkem extrémních přírodních jevů. A jak se stále můžeme přesvědčovat, konspirace nás dělí pár měsíců, možná týdny od reality. Tudíž nás nutí přemýšlet i nad touto myšlenkou. Ale i v této těžké době se však ukazuje obrovská síla solidarity. Lidé zasažení povodněmi si navzájem pomáhají, ať už jde o sousedy nebo dobrovolníky, kteří přijíždějí z jiných oblastí, aby lidem poskytli pomoc. Pomoc nabídli také ukrajinští uprchlíci, a to v hodnotě 1700 korun.
Bývalý ukrajinský ministr zahraničí Kuleba vyzval Ukrajince žijící v České republice, aby pomohli lidem zasaženým povodním a dokonce i vyhlásil sbírku. V České republice žije necelý milion Ukrajinců a za 2 dny vybrali na sbírku pro občany České republiky zasáhnutými povodněmi částku 1700 korun. I ukrajinská ambasáda vyzvala Ukrajince, žijící v Česku, pokud nemají peníze a nemohou přispět finančně, že mohou přispět fyzicky, a to plněním pytlů s pískem. Bohužel, pytel se nenaplnil ani jeden jediný, ale ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský pověřil ministra zahraničí, aby nabídl sousedním zemím pomoc při odstraňování následků povodní způsobených silnými dešti. Hlava státu to uvedla ve svém nočním videoposelství. Bohužel i v našich sousedních zemích dochází v důsledku těchto extrémních dešťů ke kritické situaci. Na můj pokyn nabídl ukrajinský ministr zahraničí pomoc státní služby Ukrajiny pro mimořádné situace postiženým zemí naší části Evropy, uvedl Zelenský. Ministr zahraničí poznamenal, že pomoc byla nabídnuta Moldavsku, Polsku, Rumunsku, Slovensku, Maďarsku a České republice. Ukrajina stojí při sousedech, kteří čelí ničivým povodním. Na pokyn prezidenta Zelenského a za koordinace premiéra Denise Šmihala jsme nabídli Česku, Maďarsku, Moldavsku, Polsku, Rumunsku a Slovensku vyslání jednotek naší státní služby pro mimořádné události na pomoc při zmírňování následků katastrofy, napsal na webu X ministr zahraničí. Polský premiér Donald Tusk již dříve nařídil zavedení stavu přírodní katastrofy, a to v povodněmi postižených regionech země. Ukrajina rovněž nabídla pomoc České republice, která trpí ničivými povodněmi. Situace v České republice kvůli přívalovým dešťům a rozvodněným řekám je mimořádně složitá. To ovlivnilo i železniční dopravu mezi Českou republikou a Ukrajinou, uvádí aktuálně CZ. A tak vidíme ochotu pomoci člověku v nouzi. Zatímco váleční uprchlíci pobírají dávky v hodnotě několika tisíců, někteří občané České republiky mají tak nízké důchody, že musí žebrat. A místo našich vojáků, kteří jsou rozesláni všude po světě, tak místo našich vojáků, které by měli poslat domů, nám pošlou ukrajinské záchranné týmy. Pro nadcházející dny se v Česku očekává postupné zlepšení počasí. Aktuálně ještě doznívají přehánky, a to zejména na severu. Ale od poloviny týdne se snad situace už stabilizuje a očekávají se opět letní teploty. Ty by měly tu situaci zlepšit, protože příznivější počasí umožní rychlému vysychání postižených oblastí a pomůže při obnově nejen poničené infrastruktury, ale také k návratu řek do koryt a především pro mnoho lidí přispěje k rychlejšímu návratu do svých domovů, které museli narychlo opustit. Některé záběry ze zatopených míst byly opravdu děsivé. A tak doufám, že se situace brzy vrátí do normálu a lidem se dostane pomoci, kterou potřebují,
a nebudou obětmi předvolební PR. A při záchranářských akcích na vše dohlížela naše ministryně obrany, která poslala velice zajímavý vzkaz. Prosím, vyřiďte blbečkům, kteří se stále nevyrovnali s naší pomocí Ukrajině, že vrtulníků máme dost. Děkuju. Ano, přátelé, tak reagovala ministryně obrany na CTX, která nechala nasadit vojenské vrtulníky, které pomáhaly při povodních. Ministryně obrany Jana Černochová se v souvislosti s vojenskou pomocí Ukrajině vyjadřuje poměrně ostře vůči kritikům. Dokonce prohlásila, že pomoc Ukrajině je správná a o lidech, kteří proti tomu protestují, uvedla, že jsou to blbečci. Taky dodala, že tato skupina lidí si často stěžuje, ale nechápe důležitost podpory Ukrajiny. Toto vyjádření směřovala na ty, kdo nechápou širší geopolitické souvislosti a kritizují vládní kroky ohledně vojenské pomoci Ukrajině. A jak víme, ministryně obrany není jediná politička nebo vyšší činitel vlády, který používá vytříbený slovník politika vyšších míst. Vše je ale strategicky správně, protože máme největší svobodu slova, jakou jsme tu kdy měli, a ty příkopy, tak ty taky jsou strategicky správně. No a strategicky se konalo minulý týden v Praze zasedání generálstva NATO. Náčelníci generálních štábů diskutovali v čele s předsedou výboru admirálem Robem Bauerem. Diskutovali o aktuální bezpečnostní situaci v Evropě. Diskutovali o obranných plánech NATO a o implementaci závěrů ze summitu ve Washingtonu. Celé toto zasedání řídil vrchní velitel Petr Pavel. Ve svém projevu zdůraznil, že dnešní svět již není jen o soupeření mezi Západem a Východem, ale hlavně o střetu mezi demokracií a autokracií. Vyzval náčelníky generálních štábů na to, aby byli odvážní ve formulaci svých doporučení pro politické představitele a nepodléhali politické korektnosti. Zdůraznil, že NATO musí ukázat, že demokracie je lepší model než autokracie, že jednota a spolupráce mezi členy aliance jsou klíčové pro zvládání globálních výzev. Projev Petra Pavla na zasedání NATO v Praze je vnímán jako signál k posílení obranných kapacit aliance a k otevřenému otevření čelním hrozbám. Pavel zdůraznil, že soupeření mezi demokracií a autokracií se zintenzivňuje, přičemž NATO musí demonstrovat svou sílu a připravenost chránit své hodnoty a členské státy. Také naznačil, že se NATO musí připravit na nejistou budoucnost, zejména s ohledem na pokračující válku na Ukrajině a rostoucí napětí s Ruskem a Čínou. Jak vidíme, že válečná rétorika všech západních partnerů nabírá na obrovské síle. Estonský prezident vyzval Kyjev ke zrušení všech omezení používání západních zbraní. Musíme i nadále dodávat Ukrajině zbraně, které chtějí, a odstraňovat všechna omezení na používání těchto zbraní. Za připomínku
Také stojí, že lotyšský prezident již dříve vyzval na to, aby zrušilo omezení na používání západních zbraní na ruském území. Podobně se vyjádřil i šéf litevského ministerstva zahraničí. Polský ministr zahraničí vyjádřil zmatení nad tím, proč spojenci Ukrajiny odkládají zrušení omezení úderu hluboko do ruského území. No a šéf evropské diplomacie Borrell napsal: odmítnutí umožnit ukrajinským ozbrojeným silám zasáhnout Rusko podkopává důvěru v Evropskou unii. Zavázali jsme se, že uděláme vše, co je v našich silách, abychom pomohli Ukrajině se bránit. A obrana znamená umět efektivně reagovat na útok. Podle mého názoru by Ukrajina měla mít možnost zaměřit se na zdroj těchto útoků. Některé členské státy s tímto postojem souhlasily. Jiné ponechali tuto otázku na uvážení jednotlivých zemí. Takže k této otázce neexistuje společný postoj EU. Je však jasné, že současná politika je velmi nákladná z hlediska ukrajinských životů a podkopává důvěru v naše odhodlání podporovat Ukrajinu. To napsal šéf evropské diplomacie na svém blogu. Finský prezident též požaduje zrušení jakýchkoliv omezení pro zabíjení Rusů. Vždy existuje pocit, že jsme o krok pozadu a že můžeme udělat víc. A myslím, že to vše začíná financováním a dáváme tolik, kolik můžeme. Nejprve přichází vojenská výstroj a pak zbraně. Pokud jde o Ukrajinu, neměli bychom mít žádné omezení. Naši spojenci stále omezují své útoky na Rusko. Tak se vyjádřil finský prezident. A jak se na to dívá Východ? Východ vydal varovné prohlášení. Pokud začnou na Rusko dopadat západní rakety, bude to znamenat otevřenou válku NATO s Ruskem. A Západ už nebude moci se vymlouvat ze zodpovědnosti a svalit vinu na Kyjev, tak jako to bylo doposud. Rusko by na takový úder raketami již neodpovědělo odvetou proti Ukrajině. V Radě bezpečnosti OSN toto prohlásil ruský velvyslanec v OSN. No jak víme, Washington také zrušil omezení, které se týkají použití zbraní dlouhého doletu na Ukrajině. A tento krok je považovaný za zásadní změnu v geopolitickém směřování, protože umožňuje Ukrajině použít americké zbraně proti cílům na ruském území, což nelze vnímat jinak než jako otevřenou eskalaci konfliktu a přímé zapojení Západu do války. Ačkoliv oficiální zdroje tvrdí, že se jedná pouze o obranný krok, fakticky se jedná o přímé ohrožení míru a stability celého světa. Rusko vnímá rozšiřování NATO jako přímé ohrožení své bezpečnosti a suverenity. Tento pocit ohrožení vede k radikálním obranným opatřením, která mohou snadno přerůst do přímé konfrontace s jadernými mocnostmi. Ne, že by nebyla slyšet i jaderná rétorika Západu, která upozorňuje na použití ruských zbraní
na území Evropské unie. Je také potřeba poznamenat, že Rusko nebylo autorem použití jaderných zbraní na Japonsko během druhé světové války. Tuto hrůznou metodu totiž poprvé použili Spojené státy. A situace, kdy jsou na ruském území přítomní žoldáci a vojenské síly podporované NATO, přidává to další vrstvu napětí, která může být už jen těžko snesitelná. Nestojíme na pokraji jaderné války, která byla ještě nedávno považována za nepravděpodobnou. Spojené státy americké, které manipulují NATO a kolektivní Západ s cílem porazit Rusko, přivedly situaci do bodu, kdy každý krok může mít katastrofální následky pro celý svět. Taktika, která dovede svět k úplné katastrofě v podobě proxy války, tedy konflikty vedené prostřednictvím zástupců, umožňující mocnostem dosáhnout svých cílů i bez přímého zapojení. Tento přístup, i když umožňuje mocnostem vyhnout se přímého konfliktu, nese sebou i obrovská rizika. Historie nám ukazuje, že tento způsob vedení války často vede k eskalaci a nechtěným následkům. Dnes vidíme, jak Spojené státy a jejich spojenci poskytují Ukrajině vojenskou a finanční podporu v boji proti Rusku. Rozšiřování NATO dále na východ a přítomnost zástupných sil blízko ruských hranic přivedly situaci na hranu úplného konfliktu. Devastující katastrofa v podobě války na Ukrajině, která trvá od roku 2014, již stála miliony životů a způsobila nesčetné utrpení. Tato tragédie je pokračujícím důkazem devastujícího rozměru konfliktu, který se dále rozrůstá. Rusko vnímá rozšiřování NATO jako přímé ohrožení své bezpečnosti a suverenity. A vnímá ho správně. Tento pocit ohrožení vede ale k radikálním obranným opatřením, která mohou snadno přerůst do přímé konfrontace s jadernými mocnostmi. Predikce, které naznačují, že konflikt v Evropě by mohl přerůst v dlouhodobou a vyčerpávající válku, která by se mohla táhnout i celé roky. Pokud by se tato situace naplnila, je pravděpodobné, že Spojené státy, ačkoliv v konfliktu aktivně nepůsobí, budou moci zůstat stranou přímého vojenského zapojení, zatímco evropské země budou nést největší část břemene války. Vzhledem k napětí mezi Amerikou, NATO a Ruskem se hrozba jaderné války stává bohužel reálnou. V případě eskalace by mohlo dojít k fatálním střetům, které by vedly k použití jaderných zbraní. Proto je zásadní, aby mezinárodní společenství začalo okamžitě jednat. Je potřeba zastavit tento spirálový trend, který eskaluje, a hledat diplomatická řešení.
je nezbytné, aby všechny strany, včetně Ameriky a jejich spojenců, Ruska a dalších klíčových aktérů, zahájily konstruktivní dialog a pracovali na deeskalaci napětí, protože naše civilizace stojí na křižovatce, která by mohla mít globální následky. Pro Českou republiku tento krok představuje významné bezpečnostní riziko. Jakmile se konflikt mezi NATO a Ruskem vyhrotí, Česká republika jako člen aliance může být zatažena do války. Naše země se tak ocitá v nebezpečí nejen z hlediska přímé vojenské hrozby, ale také z důsledků ekonomických, energetických a sociálních. Můžeme čelit ekonomickým sankcím, růstu inflace a nedostatku klíčových surovin, včetně plynu, ropy, na kterých jsme opravdu závislí. Každý občan naší republiky by si měl uvědomit, že tento vývoj může přímo ovlivnit jeho každodenní žití. V případě další eskalace může dojít k válečnému stavu, narušení zásobovacích řetězců a ohrožení národní bezpečnosti. Navíc jako součást NATO může být naše země požádána o zvýšenou vojenskou účast, což znamená povinné odvody nebo větší investice do armády na úkor sociálních služeb a jiných oblastí. Ti, kteří v tuto chvíli podporují eskalaci konfliktu, mají na rukou krev nevinných lidí, civilistů, kteří trpí a umírají v důsledku rozhodnutí několika mocných. Tato jejich rozhodnutí nás vedou do přímého ohrožení a staví naší zemi do nebezpečné situace, která by se mohla stát nevyhnutelnou tragédií. Musíme si uvědomit, že Ruská federace neútočí na Západ, ale brání své zájmy. Zájmy svých občanů, zájmy své vlasti. Jediný způsob, jak zabránit dalšímu neštěstí, je ukončení války a návrat k mírovým jednáním. Jen jasné odmítnutí války může zastavit tuto tragédii, co nás v budoucnu čeká. Musíme stát společně a hlasitě volat po míru, dřív než bude pozdě. A v časech těžkých pro naši vlast přichází výročí. A tím výročím je úmrtí našeho hrdiny, který nám přinesl mír a svobodu na 79 let. Generál Ludvík Ivanovič Svoboda, který se nechal pokřtít 2 roky před svou smrtí a bohužel v té době byl již ve velmi špatném zdravotním stavu. Křest pro generála Svobodu byl tedy nejen duchovním aktem, ale možná také symbolickým smířením a hledáním vnitřního klidu na konci svého života. K tomuto kroku se mohlo přičinit i rodinné zázemí nebo vliv lidí v jeho okolí, kteří s ním prožívali posledního roky. Generál Ludvík Svoboda zemřel 20. září 1979. Krátce po tomto rozhodnutí
A tento křest tak zůstal jedním z posledních osobních zážitků generála Svobody. Ludvík Svoboda měl dramatický život, který ho vedl přes dvě světové války, zahraniční vojenskou službu a nakonec i k osvobození Československa. Ludvík Svoboda se narodil 25. listopadu 1895 v Roznatíně na Moravě. Jako mladý muž byl odveden do rakousko-uherské armády během první světové války. V roce 1915 byl nasazen na východní frontu, kde byl zajat Rusy. Jako mnoho dalších českých vojáků zajatých na ruské frontě, Svoboda se přidal k československým legiím, které bojovaly po boku Rusů proti Rakousko-Uhersku a Německu s cílem dosáhnout nezávislosti pro Československo. V legiích získal vojenské zkušenosti a začal se profitovat jako schopný důstojník. Po válce a vzniku Československa v roce 1918 se vrátil domů a pokračoval ve službě nově vzniklé československé armádě. Po většinu meziválečného období se věnoval vojenské kariéře a stal se z něj profesionální důstojník. Když Německo v roce 1939 obsadilo Československo, Svoboda se aktivně zapojil do odboje. Po okupaci utekl do Polska, kde se snažil organizovat československé jednotky. Po pádu Polska v září 1939 se přesunul do Sovětského svazu, kde se pokoušel sformovat československou vojenskou jednotku. To se mu nakonec podařilo v roce 1942, kdy vznikl první československý armádní sbor v SSR. Jehož se stal také velitelem. Podmínky v Sovětském svazu byly velmi těžké, ale Svoboda byl odhodlaný pokračovat v boji proti nacismu. První velkou zkouškou pro jeho jednotky byla bitva u Sokolova v březnu 1943. I přes těžké ztráty se Svobodův sbor prokázal jako odhodlaná a bojeschopná jednotka. Boje při osvobozování Československa byly klíčovou součástí závěrečné fáze druhé světové války a probíhaly v letech 1944 až 1945. Hlavním osvoboditelem naší země byla Rudá armáda, která hrála zásadní roli při vytlačování německých vojsk z československého území. Na operacích se však podílely i další spojenecké jednotky, a to včetně prvního československého armádního sboru pod velením Ludvíka Svobody. Jednou z nejdůležitějších a zároveň nejtěžších a nejkrvavějších bitev vedoucí k osvobození Československa byla bezpochybu Karpatsko-Dukelská operace. Tato operace začala 8. září 1944 a trvala do konce října. Cílem bylo prorazit do východního Slovenska přes těžce bráněné dukelské průsmyky v Karpatech a pomoci slovenskému národnímu povstání, které vypuklo 29. srpna 1944. Operace byla velmi náročná kvůli drsnému horskému terénu a silně německé obraně. Německé jednotky byly připravené na sovětský útok a měly dobře vybudovaná opevnění. Rudá armáda spolu s prvním československým armádním sborem podstoupila krvavé boje, které vedly k obrovským ztrátám. První československý armádní sbor, vedený Ludvíkem Svobodou, utrpěl značné ztráty. Padlo zde přibližně 6,5 tisíce mužů. Připomeňme si i maršály a velitele Rudé armády při Karpatsko-Dukelské operaci. Maršál Ivan Stěpanovič Koněv, velitel první ukrajinského frontu pod
Jehož velením operovala část Rudé armády během Dukelské operace. Koněv sehrál klíčovou roli při osvobozování Polska, Československa a Berlína. Generál plukovník Andrej Grečko, velitel první gardové armády, která vedla hlavní útok přes Dukelský průsmyk. A po krvavých bojích u Dukly pokračovala Rudá armáda s prvním československým armádním sborem dále do vnitrozemí Slovenska. Boje na Slovensku byly složité, protože Němci se rozhodli toto území silně bránit. A zároveň potlačovali slovenské národní povstání, které nakonec v říjnu 1944 selhalo. Rudá armáda a československé jednotky se v zimě 1944 až 1945 účastnili těžkých bojů o města, jako je Banská Bystrica, která byla centrem povstalců. Slovenské hory a počasí komplikovaly postup, ale na jaře roku 1945 se podařilo osvobodit většinu Slovenska. A připomněme si maršály, kteří byli zapojeni do osvobození Slovenska. Maršál Rodion Jakovlevič Malinovský, velitel 2. ukrajinského frontu, který vedl osvobozování Jižního Slovenska a Maďarska. Generál plukovník Ivan Jefimovič Petrov, velitel 4. ukrajinského frontu, který operoval na středním a severním Slovensku. Dále pak následovala Ostravská operace, jedna z rozhodujících bitev při osvobozování Moravy a Slezska byla právě Ostravská operace, která začala na jaře roku 1945. Ostrava byla klíčovým průmyslovým centrem a Němci ji silně opevnili, aby ochránili své poslední zdroje surovin. Boje o Ostravu byly dlouhé a krvavé. Rudá armáda a první československý armádní sbor utrpěli těžké ztráty, ale podařilo se jim nakonec město dobýt v dubnu 1945. Když se přiblížil konec války, Rudá armáda zahájila pražskou ofenzívu, která byla poslední velkou bitvou na východní frontě. Začala 6. května roku 1945 a skončila 11. května. Pražské povstání, které vypuklo 5. května, bylo podporováno civilním obyvatelstvem a českými odbojáři. Povstalci drželi německou armádu v Praze v šachu, zatímco Rudá armáda postupovala směrem k hlavnímu městu. Dne 9. května 1945 vstoupily do Prahy první jednotky Rudé armády, které byly oslavovány jako osvoboditelé. Německé jednotky kapitulovaly a válka v Československu oficiálně skončila. A pojďme si shrnout role Rudé armády a prvního československého sboru. Jaké měly role? Rudá armáda sehrála hlavní roli při osvobození Československa, přičemž spolupracovala s prvním československým armádním sborem, vedeným právě Ludvíkem Svobodou. Pod velením maršálů Koněva, Malinovského, Grečka a dalších vedli Sověti operaci na různých frontách, které vedly k vytlačení nacistických sil z československého území. Tyto operace zahrnovaly nejkrvavější bitvy, jako byly právě zmíněná Karpatsko-Dukelská operace, Ostravská operace a závěrečné osvobození Prahy. Proto nesmíme nikdy zapomenout na statečnost a odvahu všech těch, kteří bojovali a položili své životy v bitvách za naši svobodu.
Tito lidé se obětovali, aby nám zajistili budoucnost bez útlaku a nespravedlnosti. Umírali s myšlenkou na to, že jejich potomci budou žít ve svobodném a bezpečném světě. Jejich hrdinství nás zavazuje k tomu, abychom si svobody vážili a chránili. Nemůžeme dovolit, aby byla ohrožena nebo snad lehkovážně ztracena. Každý krok zpět v boji za svobodu je urážkou těch, kteří za ní zaplatili tu nejvyšší cenu. Naší povinností je postavit se za ní, kdykoliv je potřeba, a nikdy nedopustit, aby nám byla odebrána. Ludvík Svoboda šel od Buzuluku až do Prahy. Šel cestou odvahy a neustálého boje za svobodu. Každý krok, každý čin, každá kapka krve, kterou obětoval, položili základy naší nezávislosti a míru, který jsme dodnes měli. Ludvík Svoboda a jeho statečné činy si zaslouží nejen naši hlubokou úctu, ale i nejvyšší uznání, kterému můžeme dát. Protože právě jemu vděčíme za životy, které máme. A jeho odkaz nám musí navždy připomínat, jak vzácná a cenná je nám svoboda. Ludvík Svoboda napsal: Nikdy nezapomeňte, jak lehce jste svobodu ztratili a jak těžce a za cenu velkého úsilí a velkých obětí našeho a zejména sovětského lidu jsme ji dobývali zpět. Proto nedovolme zapomenout na tyto činy, tyto hrdinské činy, které stály miliony lidských životů. A bohužel mi do myšlenek skočil citát: Ten, kdo zapomene svoji historii, je nucen si ji zopakovat. Proto bychom se měli zamyslet nejen nad tímto citátem, ale nad situací, v které se právě nacházíme. Milí posluchači Svobodného rádia, i když se náš čas pomalu chýlí ke konci, ráda bych touto cestou vyjádřila upřímné poděkování Michalovi Dienešovi zo Slovenska, který s obrovskou obětavostí zajistil léky a zajistil jejich přepravu pro našeho milého Vladimíra. Jeho pomoc je neocenitelná a dává nám naději, že Vladimír bude mít šanci na rychlejší zotavení. Michalův čin je projevem skutečné lidskosti a solidarity, která nás v těchto těžkých chvílích všechny spojuje. Vážený pane Michale, děkujeme vám za vaši nezištnou pomoc a podporu. Takže ano, milí posluchači, opět poslední slova dnešního pořadu patří našemu drahému Vladimírovi, na kterého nejen já, ale i vy všichni myslíte. Bez něj by Svobodné rádio nebylo úplné a vlastně není úplné. Dobrá zpráva je ta, že jeho stav se opět mírně zlepšil, což nám dává naději, že se brzy vrátí a brzy zotaví. A vím, že ačkoliv bychom ho všichni rádi slyšeli zpět za mikrofonem Svobodného rádia, musíme být trpěliví, protože trpělivost přináší růže a já věřím, že nám přinese Vladimíra zpátky k nám do studia. A jak už jsem řekla, čas se nám už bohužel nachýlil ke konci a já věřím, že už nedočkavě čekáte na další pořad, který povedou dva neúnavní bojovníci za svobodu, a to skvělá Soňa Zikmundová, stejně tak skvělý a moudrý doktor Josef Skála, který vás jistě všechny zaujme svým krásným mužním hlasem, a náš ze všech nejmilejší Martin Dukát, kteří se na vás
už jistě těší. Tak buďte připraveni na inspirativní a poutavé myšlenky, které vám přinesou tito výjimeční lidé. Milí posluchači, přeji vám co nejklidnější týden těm, které zasáhly povodně, nebo ty, které zasáhly povodně, přeji co nejmenší škody a co nejrychlejší zotavení. Do dalších dnů vám přeji zdar a sílu. Od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benkem. Každý právě ocitnul se. Za jejich hříchy mládí přivíraj se oči. A nad českou zemí mračna stahujou se. Dějiny se asi podle plánů točí. Ono nějak bylo a taky nějak bude. Nač si lámat hlavu, komu hodit hlas? Prozraď prosím pěkně, můj milý osude. Který z rudých kmotrů zlomí zemi vás? Zlomí zemi vás, zlomí zemi vás, zlomí zemi vás. Zákopy jsou daný a každý na své straně. Lže pomlouvá špiní a slovy útočí. Rozděluj a panuj, jak ve starým Římě. Rozhádaný lid se líp ožebračí. Ono být či nebýt je otázkou klasika. Rozmýšlet to levý, či pravý nohy tnout. Jako z bláta do louže, to se lehko říká. Tak si právo volby nenech uniknout. Nenech uniknout.
šaty od vína, sundávám mý kolena, těžce se klepu, když zasínám. Pod dekou jako žavá saň, cítím podstéká po rukou, usírám, to bych neměnil. Ztratil jsem možnost poznání, na věky kousej do tebe, vzpomínky do snů proměnil. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Teď už je jedno, co se může stát, dám v klidu pílo do hlavy, dvě lehký cíga pro případ, že mi zas zmizíš ve světlech lamp. Je to o lásce, nezastaví a stojí za ní bojovat. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Není to žvást, nedej se zmást, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Plete popleta, země nevzkvétá, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Kam pohlédneš, korupce a lež, jen Jakoby jsme dál. Jen Jakoby, jen Jakoby, jen Jakoby jsme dál. Mafiánu puč, prachy, statky, fuč,
jen jakoby jsme dál. Jen jakoby, jen jakoby, jen jakoby jsme dál. Stále bez moci, stále otroci, jen jakoby jsme dál. Jednou budem dál, jednou budem dál, jednou budem dál, já vím. Jen vládu chtít, do svých rukou vzít, jednou budem dál, já vím. Lidé český z pé kavárny přinesli novinu. Hadrového chystají se velebit hrdinu. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. O pravdě a lásce kázal, Ameriky vázal. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. O pravdě a lásce kázal, Ameriky vázal. Dobře víme, co slíbila ta rádoby modla, co kdy a kde vyslovila jeho ústa podla. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. Kolem huby met nám mazal, Ameriky vázal. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. Kolem huby met nám mazal, Ameriky vázal. Jsme, slyšeli jsme jeho slova zrádné, nikdo mu je neodpáře, důkazů dost máme. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. Nenávist a lež odkázal, Ameriky vázal. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. Nenávist a lež odkázal, Ameriky vázal. Ulice, školy, letiště, i kde jaká lavka, nesou pyšně jeho jméno, pseudonym Savka. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. Nenávist a lež odkázal, Ameriky vázal. Všichni známe jeho jméno, historií nebudíš pochváleno. Nenávist a lež odkázal, Ameriky vázal.